Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina a tahle ta nádherná věc přede mnou jsou Vision Pro. Už jste asi viděli můj unboxing, který jsem dělal v San Diego. viděli jste asi moje nadšení, který musím říct, že neustále pokračuje. Takže pokud ode mě zrovna teď Čekáte nezávislou, objektivní, komplexní recenzi Vision Pro, tak se omlouvám, ale zatím toho ještě pořád nejsem schopen. A s těmi brýlemi si hraju. Teď vlastně čtvrtý den neustále objevujeme nové věci. Já bych se opravdu nerad dostal do stavu, v kterém byli všichni moji zahraniční konkurenti nebo možná vzory. Kteří přispěchali s videem velmi rychle, což je super, a pak se ukázalo, že něco nevěděli. Třeba Casey nevěděl, že když zapnete travel mod, takže mu ty brýle budou v pořádku fungovat v metru, a říkal, že nefungují v metru, a je to škoda. Možná měl starší verzi operačního systému, možná to prostě jenom nevěděl. Já chápu, že každý chce být první, kdo to odprezentuje protože to znamená v zahraničí miliony views. A my se do téhle situace dostat nechcem. Takže v tomhle videu bych já rád se zaměřil na to, jaký vidím smysl těch brýlí, co ten produkt znamená z pohledu Apple a chtěl bych vám ukázat základní uživatelské rozhraní, abyste pochopili to, co říkám. Jo, a pak se k těm brýlím vrátíme s nějakým odstupem a budeme se bavit o tom, jaké jsou jejich silné stránky, jaké jsou jejich slab, uh, slabé stránky, o tom, jaké workflow nám dává smysl a jaké workflow nám smysl nedává. Dneska bych vám chtěl vysvětlit, proč já si myslím, že Vision Pro je další iPhone a je to další obrovská příležitost Apple změnit svět. Tak pojďme na to. Když říkám, že Vision Pro jsou dalším iPhonem, tak tím se snažím říct, že Apple se snaží změnit další tržní segment a jde na to velmi podobným způsobem, jakým na to šel s prvním iPhonem. A protože já jsem byl u uvedení prvního iPhoneu, protože jsem si koupil v Americe první iPhone a žiju s iPhony od první generace, tak těch paralel tam vidím obrovské množství. V první řadě Apple vstupuje na trh, který není nový. Není to o tom, že by Apple vymyslel první headset pro rozšířenou a virtuální realitu. Vůbec. Naopak, ten trh existuje, ten trh je zavedený, má svoje zavedené hráče, kteří mají několika lety a iteracemi zdokonalené produkty. A úplně stejně to bylo s iPhonem. iPhone nebyl první mobilní telefon, dokonce to nebyl ani první chytrý telefon. Byly tady značky jako Nokia, jako Sony Ericsson, jako Siemens a podobně, kteří dělali nějakým způsobem telefony, dělali je dlouho, měli miliony zákazníků, všechny karty vypadaly rozdaně. A pak najednou přišel Apple s iPhonem, který byl jiný. A on nebyl jiný v tom, že by přinesl úplně jiné technické parametry a v něčem by úplně jako dramaticky předčil to stávající řešení. Ale on byl jiný v tom, že se Apple rozhodl změnit přístup. iPhone byl jiný v tom, že měl multidotykový uh, displej, který umožňoval dělat gesta. Byl jiný v tom, že nahradil fyzickou klávesnici virtuální klávesnicí. A hlavně byl jiný v tom, že Apple se rozhodl, že půjde cestou kapesního počítače, který nahradí telefon a posléze nahradil i MP3 přehrávač, fotoaparát, navigaci, čtečku elektronických knih a já nevím, co všechno ještě, spoustu dalších věcí. A, a vlastně Apple na to nešel přes lepší technické parametry, ale šel na to přes jiný přístup. A úplně to samé se teď děje uh, s Vision Pro. Jasně na trhu jsou skvělé brýle, které jsou buď hodně VR nebo hodně AR. A jsou to, já nevím, Microsoft HoloLens 2, uh, máme tady samozřejmě Meta Questy, máme tady PlayStation VRK, máme tady HTC Vive a podobně. A ten trh funguje, je nějakým způsobem rozdaný a existují tady řešení od pár set dolarů až po pár tisíc dolarů. A každý si našel to svoje místo, nějaké ty své zákazníky. A teď přichází Apple a chce tenhle ten svět nějakým způsobem změnit. A jde na to takovým tím klasickým apple způsobem, který známe od iPhoneu. Což znamená, ty brýle nejsou primárně jiné technickými parametry. Jo, mají skvělý displeje, mají skvělý kamery a bla, bla, bla ale oni jsou jiné tím přístupem. Tím, na co se Apple zaměřil a jsou to klasické Apple hodnoty. První z nich design a dokonalý dílenský zpracování. Hele, můžou se vám ty braille líbit nebo nelíbit, to je subjektivní, má na to absolutní právo. Nikdo nemůže spochybnit, že jsou úplně nádherně materiálově a dílensky udělaný. Hele, nenajdete tady jediný kus hnusného, vrzavého plastu. Ne, všechno je dokonale sladěný, dokonale to sedí, dokonale to funguje. No. Ze Zepředu krásný krycí sklo. Mimochodem, zahraniční a, novináři už dělali i crash testy a ukázalo se, že to přední sklo můžete rozbít, můžete ho sundat a, a ten headset furt funguje, a, což je velmi dobrá zpráva. Je tady obrovská sada kamer. Jsou tady kamery vepředu, jsou tady kamery ze spoda, což umožňuje dělat rozšířenou realitu, která je na úplně jiný úrovni, než co nabízejí konkurenti. Musím říct, že jsem ten headset už dal kromě sebe na hlavu asi 15 lidem a všichni se shodli na tom, že je to absolutně wow že ten sífrů pohled je tak realistický, tak jemný, tak přesný, že máte pocit, jak kdybyste na hlavě brýle vůbec neměli. Mimochodem je to pravda za předpokladu, že je dostatek světla. Pokud bude světla velmi málo, tak samozřejmě ten obraz je dost mizerný. Zkoušel jsem to večer v taxíku a za nic moc to nestálo, ale za běžného denního světla ten obraz je opravdu dokonalý. A můžete dělat cokoliv, můžete s tím chodit po interiéru, po ulici a, a jste absolutně sebejistý. Můžete jíst, můžete pít, můžete se dotýkat libovolných předmětů, můžete sbírat nejdrobnější věci. Hele, mám tady klasický Apple Píchátko. Nasadím si Vision Pro. Počkáme, až nastartuje. Ano, už nastartoval. Já si tady zadám kód a na vám pustím záznam. Tak pojď. Tady vám pustíme záznam, abyste viděli to, co já. Tak. Tři, dva a jedna. A máte záznam. A teď se podívejte, tady vidím svoje ruce. A já je samozřejmě jako nevidím napřímo, protože vepředu jsou kamery a vevnitř jsou displeje. Skrz ty brýle není vidět. Ale vidím svoje ruce. Apple je nádherně zobrazuje a co víc dokonce upravuje barvu pleťovky, aby se dělá. A teď tady mám píchátko a podívejte se, jak sebejistě a úplně bez problémů ho zvednu, položím, seberu. Ta přesnost, ta rychlost té odezvy ta realističnost toho zobrazení je úplně, úplně neuvěřitelná. A tohle je první věc, která úplně odlišuje Vision Pro od konkurence. A ano, souvisí to s technickými parametry, což znamená s rozlišením těch vnitřních displejů, s kvalitou těch vnějších kamer, ale o tom to není. Je to o tom zážitku, o tom, že si ty brýle nasadíte a nepřipadáte si jako v nějaký jiný virtuální realitě, ale připadáte si jako ve skutečnosti a jste schopni fungovat úplně pocitově, stejně dobře, stejně jistě a stejně komfortně, jako když ty brýle nemáte nasazené. Takže to je první obrovský rozdíl a přesně tohleto nám přines mimochodem iPhone iPhone neměl nějakou zázračnou funkcionalitu. On dokonce v první verzi neuměl poslat ani sms čemu čemuž se v Nokia všichni vysmívali. No a vidíme, kde je dneska Nokia. Jo? A to, v čem byl první iPhone jiný, bylo to, že jste z toho měli takový strašně příjemný luxusní pocit. Najednou to nebyl plastový telefon s plastovými nebo gumovými tlačítkama, ale bylo to něco takového jako krásného. A úplně stejný pocit máte z Vision Pro. Ten hliník, ty materiály, i třeba ty textílie jsou strašně příjemný. A Apple si dal záležet, takže dostanete nejen ten headset, ale dostanete i tu externí baterku, o který jsme si dřív mysleli, že bude za příplatek, ne, je v ceně. Dostanete dva popruhy, podle toho, který vám víc vyhovuje. Tenhle je výrazně elegantnější, tenhle je o něco stabilnější. Dostanete hadřík, protože to je business u Apple a můžete si leštit brýle. Dostanete kabel, krásný, oplétanej, který můžete za provozu nabíjet tu baterku, takže můžete mít nekonečný provoz. Dostanete 30W ganovou nabíječku, dostanete pouzdříčko, dostanete futráleček. Tady ten futrál, co vypadá hmm, jako Lyžařská bunda trošku. <laughs> ten si musíte koupit separé, ten, ten teda jako není v ceně. A teď mi někdo psal, že mu to připomíná NASA vybavení pro kosmonauty. Tak to, to mi udělalo radost. A to bych v tom taky rád viděl. Já v tom fakt vidím spíš tak jako šustákovku z devadesátek. No nemůžu si pomoct. Ten, ten si myslím, že se jako zdaleka nepoved tak dobře jako tohle. Ale tohle je prostě krásný. A máte z toho pocit luxusu. Ještě aby ne za ty peníze. Druhá věc, na kterou se Apple zaměřil, jak u iPhoneu, tak tady, je jednoduchost ovládání. A přátelé, to je věc, která je game changer. Je to něco, co rozhoduje o tom, jestli ten produkt má šanci uspět u běžného uživatele nebo ne. A já si nemyslím, že běžný uživatel si koupí Vision Pro za skoro 4000. Ne, nekoupí a ani to nikdo neočekává, ani jich Apple tolik nevyrobí. Ale tohle je věc, která startuje nějaký směr. Oni tomu říkají spatial computing, což znamená prostorová práce s informacemi, s počítačem a tak dále. A pokud tohle si vyzkoušejí vývojáři, vyzkoušejí si to firmy, vyzkoušejí si to e-adopters, najdou se ty scénáře, naprogramují se aplikace, tak druhá generace může být lehčí menší, levnější a může být zaměřená na nějaké koncáky. Konec konců úplně stejně tomu bylo s iPhonem. První iPhone nebyl wow, druhý iPhone nebyl wow, až ten třetí iPhone se dostal do nějaké masovky a pak se rozjela lavina a nejenže iPhone má dneska každý třetí, ale hlavně je etalonem a všichni více či méně iPhony skopírovali. A, a podobný vývoj čekám tady. iPhone čekal na svoji technologii. První iPhone tady byl dřív, než tady byly 3G sítě a počítač v kapse s pomalou konektivitou byl takovej, jako nebylo to ono. Až od toho 3 g to začalo být jako zajímavý a iPhone 4 byl podle mě ten zlomový produkt. A tady čekám něco podobného. Jo? Až Apple tyhle ty věci posune technologicky tak, aby ten headset nebyl tak velký, těžký a drahý, tak se z toho může stát masový produkt. V tomhle okamžiku je to produkt pro speciální cílovou skupinu a tý ta cena až za stolik nevadí, což konec konců jsem toho důkazem, protože jsem ty 4000 dolarů vytavil. No a zpátky k té jednoduchosti. iPhone byl odlišný v tom, že jste měli dotykový ovládání a gesta. A tady Vision Pro se nejvíc odlišuje od konkurence tím, že komukoliv jsem to dal na hlavu a řekl jsem mu asi pět věcí, které vám mimochodem Apple ukáže v krásné brožurce, tak byl schopen ty brýle plnohodnotně používat. A to ovládání mu připadalo úplně logický. A Apple si mimochodem to ovládání dopředu vyzkoušel. Což znamená, ovládání je kombinace gest, který si Apple vyzkoušel u hodinek. Už víte, proč u hodinek takhle tapáme? No, protože takhle tapáme ve Vision Pro. Potvrzujeme tím vlastně kliknutí. Pohyb myší se dělá sledováním očí, takže na to, na co se podíváte, na to pak takhle kliknete. Pohyb nahoru a dolů, rolování, dáte prsty k sobě a jedete nahoru, dolů, doprava, doleva. Potřebujete zvětšovat, zmenšovat, jasně, máme na to gesto. Jo? Když se podíváme na to uživatelské rozhraní, tak já si nemůžu pomoct ale je to přesně to, co si Apple už několik let ladí na iPadu jako stage manager. Hele, nemluvme o tom jenom, pojďme si to ukázat. Takže já nasazuju zpátky headset. Jsme tady zpátky, já vám zase zapnu a záznam. Před sebou mám otevřenou Apple TV. Tady vlevo jsem si nahodil Freeform. A tady doprava jsem si otevřel browser. A když chci v tom browseru rolovat, tak prostě takhle prsta má, jenom roluju. Vidíte, že je tam ta kinetika, všechno je neuvěřitelně jednoduchý. Když si chci něco otevřít, tak si jenom najdu tu věc, kliknu a otvírám. Takhle jednoduchý to je. Když chci pracovat s okny, tak se podívám jenom na tu čárku, co je dole, chytnu a teď můžu hýbat s tím oknem a můžu si ho dát blíž a můžu si ho dát dál, jak chci. Když chci změnit jeho velikost, podívám se na růžek a vidíte ten růžek, který vypadá úplně stejně jako u stage manageru a zase chytnu a můžu okno zmenšit a můžu okno zvětšit. A když se mě ptají lidi, k čemu ta věc je, tak je k tomuhle. Podívejte se, jak obrovskou obrazovku si tady můžu udělat. A může mi na ní běžet film, můžu na ní mít webový browser, nebo na té obrazovce můžu mít třeba externí virtuální monitor mého Macu. No a když chci to okno zavřít, tak se podívám na křížek a zavřu ho. Ahoj Kamile. Přátelé, takhle neuvěřitelně jednoduchý to všechno je. A ta jednoduchost je za mě něco, co rozhodne o tom, že uživatelé tohle budou milovat. A jestli mi někdo říká, že nepotřebuje mít virtuální obrazy po interiéru, hele, jo, možná nepotřebuje, já nevím. Ale už teď si umím představit obrovské množství situací, kdy tahle ta věc bude úplně váhu. Při prodeji čehokoliv to, že můžete tu věc vidět takhle obrovskou, můžete se kolem ní projít, můžete si ji zvětšovat, zmenšovat, pohybovat s ní a je to přirozený, jednoduchý a nemáte z toho pocit na zvracení, ale máte pocit, jak kdybyste procházeli obchodem, to je něco, co je wow. Umím si představit ve spoustě oborů to, že si otevřete manuál a pracujete, protože máte tu přesnost takovou, že opravdu můžete pracovat a vedle toho vám může běžet videonávod nebo můžete listovat v něčem. Doma si umím představit, že si takhle pootvírám ty okna, tak jak jste viděli, a v kuchyni budu mít jedno okno, kde budu mít recepty, přejdu do obyváku, tam budu mít na stěně obrovský kino, kde si budu pouštět filmy, přejdu do pracovny a tam budu mít jeden nebo dva monitory, na kterých budu pracovat se svým Macem nebo přímo pod Vision Pro. A přejdu do dětského pokoje, a tam budou třeba výukové aplikace. Jo? A ty okna zůstávají na těch místech, kde jste byli. Takže když se vrátíte zpátky do kuchyně, tak tam pořád máte otevřený ten recept, tak jak byl. A, a podobných aplikací umím vymyslet 50. A jo, asi to nebudou ty střeštěnosti, co dneska vidíte v těch videích. Jo? Což znamená maník, co jede v Tesle, která se samořídí, a on tam u toho takhle dělá prstama. Hele, vím, že to vypadá divně, jo. Ale stejně divně vypadali lidi s prvníma mobilama, nebo stejně divně vypadali lidi s prvníma dioptrickýma Braillema, když na toto okolí nebylo zvyklý. Hele, jel jsem s nasazenýma Vision Pro v pražském metru a všichni mě ignorovali. To je taková hezká česká vlastnost. Nevím si s tím rady, tak dělám, že to nevidím. Jo? Takže nemusíte se bát, v Čechách s Vision Pro klidně můžete jet i metrem a všem je to vlastně jako šumák, nebo to se tak minimálně tváří. Takže těch spojitostí s tím iPhonem tady vidím strašně moc. Zaměření na design, na skvělý dílenský zpracování, na jednoduchost, na nové možnosti práce, který ty konkurenti sice nabízejí. V Questu si taky můžete něco připíchnout na zeď, ale prostě v Questu nechcete chodit po bytě a, a nechcete to mít několik hodin na hlavě. Fakt, fakt ne, jako není z toho ten pocit úplně dobrý. Tady z toho ten pocit je úplně jiný. Ta jednoduchost toho ovládání je zase něco, co jsme viděli u iPhone. A je to stejně jako s prvním iPhonem, jo? A musím říct, že jestli mě něco trošku zklamalo, tak je to to, že vlastně těch nativních aplikací pro Vision Pro v tomto okamžiku je překvapivě málo. Já jsem čekal, že jich bude víc, protože vývojáři na to měli přes půl roku, skoro tři čtvrtě roku. A těch aplikací pro Vision Pro v tom obchodě není tolik, kolik bych čekal. Jasně, můžete si v okně pustit jakoukoliv aplikaci pro iPhone nebo iPad, můžete si z toho udělat obrazovku pro svůj Mac, takže máte jako nekonečně aplikací. Ale těch nativních aplikací je málo. Stejně tak pro iPhone první tam nebyl ještě ani App Store, takže výběr těch aplikací byl malý a za pár let to bylo všechno jinak a těch prvních milion aplikací pro iPhone jsme měli do pěti let, jo? takže ono to může boomovat, pokud tam budou zákazníci. Teď tam ty zákazníci nejsou, takže ty vývojáři za stolik nespěchají. Ale jeden z důvodů, proč Vision Pro jsem koupil a přivez do Čech, je právě proto, aby jsme tady v Čechách mohli dělat aplikace pro Vision Pro, aby jsme to mohli testovat v reálu, aby jsme u toho byli a aby jsme se na té vlně svezli. Tak doufám, že to všechno klapne a že to tak bude. No a, další věc, kterou tohleto má společný s iPhonem, je to, že se tomu dneska všichni vysmívají. Což znamená, ty lidi se vám budou smát, že to vypadá jako ližařský brejle nebo jako potápěcký brejle. Tvrdí, že ty lidi jsou úplní magoři, že to zařízení vůbec nemá use case, Hele, u prvního iPhoneu se taky všichni smáli, že to nemá tlačítka a že nikdo nebude chtít telefon bez tlačítek a nikdo nebude chtít telefon, který vydrží jenom jeden den, když ta Nokia vydrží tej den. Nikdo nebude chtít a, telefon, který když spadne, tak se rozbije zatímco tlačítková Nokia 5110, s tou můžete zatloukat hřebíky a když tak vyměníte ten plastový kryt. Hele, je to o tom, že si lidi neumějí představit, kam to směřuje. Upřímně, já jsem si to u prvního iPhoneu taky neuměl představit, jenom jsem byl i e a chtěl jsem to zkusit. A neříkám teď, že si umím představit všechny použití Visionu Pro v budoucnosti, ale jsem i e a jsem nadšený z toho pocitu, z té jednoduchosti, z té dokonalosti té rozšířené reality a z toho trackingu očí. Jestli tady něco jako vyčnívá, tak opravdu to, že se někam poudíváte v očima, takhle tapnete a ono to tam je. Už víme, že k tomu jde připojit externí Bluetoothová klávesnice. Takže pokud budete používat nativní aplikace, můžete psát na klávesnici. A opravdu můžete, protože ten pocit z toho je, jak kdybyste se na ní dívali. Nejde k tomu připojit myš, protože tam není kurzor, protože se to dělá tím trackingem očí. Hele, může se to změnit v budoucnu. Mně to v tomhle okamžiku připadá OK. Můžete k tomu připojit Airpody, protože ty repráky, co jsou tady ze strany, jsou poměrně hlasitý a všichni kolem slyšejí, co se tam děje. Hele, s Airpodama Pro je to absolutně super. S Airpodama Max je to takový zvláštní, protože jdou přes ten headset, ale v kombinaci s tím letím držákem je to úplně v pohodě. A dokonce jsem s tím spároval i svoje boze sluchátka. Někdo se mě na to ptal. Hele, jo, můžete klidně to používat i s boze sluchátkama a funguje to. Já jsem z toho produktu v tomhle okamžiku nadšený. Má svoje limity, já jsem strašně zvědavý, opravdu je to těžký. A jsem zvědavý, jak to bude, když to budete používat dlouhodobě. Jestli vás jako bude bolet hlava, jestli vás bude bolet krk, bude to problém, nebude to problém. S tím popruhem je to lepší, protože se ta váha přece jenom jako líp rozloží, ale je mnohem méně elegantní. Já zatím zůstávám tady u toho klasického, protože se mi s ním líp uh, jako manipuluje, zejména když to zařízení pučuju dál. Ale to je třeba velká neznámá, na kterou vám teď neumím odpovědět. Postupně objevujeme jednotlivé nastavení, takže prosím, dejte mi ještě týden, deset dní, než řeknu nějaký verdikt o tom, jak Vision OS je nebo není příjemný. V tomhle okamžiku na filmy je to wow, na brouzdání internetem je to wow, na vytváření něčeho mi to zatím úplně ideální nepřipadá, ale jako externí monitor třeba k Meku je to parádní. Hele, už jsem v tom třeba upravoval fotky v Lightroomu a, a je to nádhera, když svoji vlastní fotku vidíte 3-metrovou a rovnou ji tou myší připojenou k tomu Meku upravujete. Tak je to paráda. A já bych teda upřímně byl docela rád, kdyby to šlo spojit i s iPadem, chápu, že ten use case je trošku zvláštní, ale třeba mě by to zrovna udělalo radost. Uvidíme. Jo? Jsme na začátku a myslím si, že jako teď nějak definitivně hodnotit tohle, podle verze 103 operačního systému 4 dny po uvedení na trh je trošku brzo. Ale ten wow, pocit, který jsem měl z vybalování. Ten teda pořád trvá a kdokoliv, komu jsem to dal na hlavu, byť třeba na 10-15 minut, ten wow efekt zažil. Takže jestli se Appleu něco povedlo, tak je to to, že ten wow efekt tam bezesporuje. A teď teda budeme muset strpět všechny ty šílenosti, co youtubeři budou dělat, aby se zviditelnili, aby vyzkoušeli, kde to má hranice. A to opadne, určitě to opadne. A pak se vrátíme k těm realistickým scénářům a ty jsou za mě hodně zajímaví. Takže přátelé, pokud se chcete na cokoliv zeptat k Vision Pro, nestejte se, napište dolů do komentářů. Já se budu poctivě snažit odpovídat. Zároveň připravuju setkání, na kterých si Vision Pro můžete vyzkoušet. Proto jsem to koupil, proto jsem to přivez do Čech, abych vám to mohl půjčit, takže, jestli vás to zajímá, tak v popisu videa najdete termíny, můžete se přihlásit, je to úplně bezplatný, kapacita je logicky omezená, ale pokud bude zájem, klidně udělám další termíny. Pokud pracujete na nějakém projektu a hodilo by se vám vyzkoušet Vision Pro, tak dejte vědět, napište mi e-mail a zkusíme se nějak domluvit. Neslibuju, že to bude hned, protože teď potřebujeme Vision Pro testovat, ale nějak vám zkusím víc stříc. Rád pomůžu komu budu moct pomoct. No a slibuju, že tohle zdaleka není poslední video o Vision Pro. Takže pokud chcete víc informací, v popisu videa najdete i odkaz na náš YouTube klub, v kterém pro vás budeme připravovat další speciální exkluzivní obsah i k Vision Pro. Mějte se krásně a příště zase nashledanou. Ahoj.